Během své 90leté existence získala Česká geologická služba doma i v zahraničí vynikající pověst, založenou na dokonalé znalosti geologických věd. Doménou odborníků ČGS je zejména geologické mapování, vyhledávání ložisek nerostných surovin či předvídání přírodních katastrof. Geologické práce v zahraničí jsou nedílnou součástí práce České geologické služby, a to zejména v rozvojových zemích. Spolupráce České geologické služby s Geologickou službou Etiopie probíhá již od roku 2006 a je do značné míry podmíněna prací v aktivní oblasti afrického riftu. Celý náš projekt, který tady provádíme ve spolupráci České geologické služby Aquatestu a Geologické služby Etiopie, je zaměřen zejména na mapování geologických rizik. To znamená vytipování oblastí, kde obyvatelstvu a případně i infrastruktuře hrozí nějaké riziko ze strany těch geologických procesů a zároveň se přitom vyhledávají využitelné zdroje pitné vody. Česká rozvojová agentura v současné době implementuje 16 projektů. Geograficky se zaměřujeme především na region jižních národů, národností a lidů. Projekty jsou implementovány v sektoru zdravotnictví, vzdělávání, voda a sanitace, zemědělství a prevence rizik. Právě v rámci sektoru prevence rizik a katastrof je implementován projekt České geologické služby, který financuje Česká rozvojová agentura v rámci programu zahraniční rozvojové spolupráce. Projekt České geologické služby se zaměřuje na mapování geologických rizik a spolupracuje s Geologickou službou Etiopie. Výstupem toho projektu nebo cílem toho projektu je vlastně v tom zadaném území vytvořit mapy těchto rizik, ale zároveň při té práci vycvičit etiopské geologii do té míry, aby byli schopni si další mapy tvořit sami i bez naší asistence. Mezi projevy těch geologických jevů v Etiopii nebo v centrálním riftu patří neustále rozevírání zemské kůry, které probíhá v řádu centimetrů za rok. Vlastně Etiopie se každý rok o několik centimetrů roztáhne. A takovým skutečným projevem tohohle z toho rozevírání je vznik těch trhlin, které jsou vlastně v prostoru dna riftu, a je to jeden z vážných ohrožení obyvatel, protože čas od času do toho propadne nějaký dům i s obyvateli. Jde o to, že v podloží máme tvrdé čedičové lávy, které jsou tady překryty tenkou vrstvou jezerních sedimentů. Ty čedičové lávy prasknou a pomalu se ty dva bloky od sebe vzdalují. Ale na nich leží šlupička těch jezerních sedimentů, což jsou takové prachovce a jezerní křída. A tyhle sedimenty reagují plasticky, vlastně se roztahují jako plastelína. Ale problém je v tom, že to rozestupování neustále pokračuje až do kritického okamžiku, kdy už ta trhlina je opravdu široká a celý ten strop nad tou trhlinou se v jednom okamžiku naráz propadne. A pokud samozřejmě na tom stropu té trhliny stojí nějaký dům, tak tam zmizí v té trhlině celý dům. Ve spolupráci s Geologickou službou Etiopie se snažíme tyhle trhliny, ty nebezpečné trhliny vymapovat, ale nemapujeme jenom ty, které už jsou zjevné, u kterých došlo k propadnutí toho stropu, ale za použití různých geofyzikálních metod se snažíme najít zejména ty skryté, ty, které jsou pro budoucnost nebezpečné. Etiopie je rozlehlá země na severovýchodě Afriky. Hlavním odvětvím je zde zemědělství, které však trápí dva velké problémy. Nedostatek povrchové i podzemní vody a eroze půdy. Vlivem změny globálního klimatu dochází také ke snižování četnosti dešťových srážek, na kterých je zemědělství závislé. Velkým problémem Etiopie je
ztráta půdního profilu v některých oblastech. Tady se můžeme podívat na téhle lokalitě, vlastně eroze sebrala 2 metry půdního pokryvu a vede to vlastně k dezertifikaci krajiny. A tahle krajina dále nemůže být využívána k nějaké zemědělské produkci, k pěstování plodin a i vlastně chov dobytka se stěžuje. Po vlastně zmapování docela velkého území jsme zjistili, že klíčová je souhra 4 okolností. Je to geologické podloží, je potřeba, aby to byly lehké, snadno erodovatelné půdy vznikající na spečených uloženinách pyroklastických proudů, které jsou sami o sobě pro vodu nepropustné, takže ta voda po nich stéká a odnáší tu půdu. Dále je to deforestace, to znamená nadměrné kácení stromů, které samozřejmě ten půdní pokryv chrání. Pak je to příliš intenzivní chov, zejména skopového dobytka, který vlastně likviduje i ten travní drn příliš blízko kořínkům a zadupává kořínky. A tím posledním faktorem je nerovnoměrná distribuce srážek během roku. Tam, kde máme krátká období dešťů a potom období sucha, tak samozřejmě ten travní drn není dostatečně odolný, aby ten půdní pokryv ochránil. Projekt na vyhledávání zdrojů pitné vody a geotermálních pramenů je založen na spolupráci domácích geologů z Etiopské geologické služby a českých odborníků ze společnosti Aquatest a České geologické služby. Výsledkem spolupráce je tvorba hydrogeologických map kvality podzemní a povrchové vody. Na jejich základě se nyní v Etiopii hloubí nové vrty, zdroje pitné vody a staví se přehrady pro zadržování vody z přívalových dešťů. Je to voda is life, že jo? Voda je život, jo? A některá ta voda se zdá být ještě jako důležitější než jenom pro zavlažení pole nebo pitné účely. Některé ty vodě se připisují přímo svatý účinky. Musí být něčím výjimečná. Buď se vyskytuje v nějaké pouštní oblasti, anebo má nějakou výjimečnou vlastnost, třeba chuť nebo teplotu. Tady v tom případě je to ta teplota, která dělá tu vodu výjimečnou až svatou. Tady jsme v nejvýchodnější části té kaldery Vondogenet. Tady na těch svazích, na těch zlomech jsou 4 až 5 pramenů teplejch a ty jsou postupně trubkama sváděný sem. Užívaný jsou tadyhle v těch kabinách, kde jsou jako vany a sprchy, a nebo tadyhle ty přírodní takový masážní trubky, anebo potom tady v tom bazénu. Takovejhle míst ke koupání s bazénem a s nějakýma základníma facilitama je asi 5 nebo 6 v Etiopii. Ale je to všechno 40, 50, 60 let starý. A teď je právě ten okamžik, kdyby měly vzniknout nějaký nový lázeňský prostory a to je právě to, kde jsme byli předtím, kde jsme si ukazovali prázdné místo, který je otevřený pro ten nový biznis, pro to nový využití, ale třeba i k těm medicínským potřebám. My teda musíme tady zdokumentovat styly erupcí těch jednotlivých vulkánů, nakolik by v případě opakování té erupce byly ty sopky nebezpečné svému okolí. A snažíme se také zjistit posloupnost, která sopka je mladší, která starší, a tou úplně nejsložitější částí té naší práce je pokusit se opravdu přesně stanovit to stáří poslední erupce každé významnější sopky. Tady konkrétně jsme nedaleko velkého města Avasa, což je vlastně hlavní město toho jižního regionu. A zrovna toto město je opravdu obklopeno fenomény, které ohrožují majetek, ale i zdraví a životy lidí. Takže tady v tomhle místě ta práce opravdu
velmi významná. Kousek za námi je vulkán, který tady rozprostřel při své poslední erupci opravdu velké mocnosti PEMSy na širokém území a pokud by tento vulkán se opět probudil k činnosti, tak by ohrožoval přibližně 500 000 obyvatel. Kolem Butajíry se táhne asi 80 km dlouhá zóna malých sopek, převažují struskové kužely, tvořené vlastně čedičovou struskou, škvárou, a takovou výjimkou mezi nimi je právě jezero Šetan, což je vulkán márového typu. Vzniká v momentě, kdy se stoupající magma střetne s nějakou podpovrchovou vodou a ve zlomku vteřiny se vlastně veškerá voda mění v páru a tahle změna skupenství vede k šokovým vlnám, které zcela rozdrobí tu okolní horninu a vlastně následující erupce vytváří takovýhle trichtýřovitý kráter, nevytváří teda sopku, která by měla nějaký kužel. A při té erupci je vyvrhováno spousta materiálu z podloží, kromě toho tufu. My nevíme, jak přesně je tahle erupce stará, nebo tenhle kráter starý. Je to několik málo tisíc let, ale zatím nemáme přesné datum. A samozřejmě tahle sopka může potenciálně svou činnost obnovit. A protože vyvrhuje opravdu balvany o velikosti až 1 metru, které samozřejmě jakýkoliv domek místních obyvatel by okamžitě srovnali se zemí, tak je potřeba se dobře podívat po okolí, kam až vlastně ty uloženiny z té erupce dosáhly, kam až doletěly. Je také potřeba se podívat na časové vztahy těch sopek v okolí, takže se při dokumentaci vlastně těch odkryvů se díváme, jestli na uloženinách této erupce leží uloženiny dalších erupcí těch drobných sopek z okolí, případně jaké jsou mezi nimi vztahy. Asi tu nejstarší aktivitu, kterou tady můžeme pozorovat na tomhle místě, nebo její produkty, jsou uloženiny opravdu masivní sopečné erupce před asi 200 000 lety. Ta uložila takové světlé sopečné uloženiny v té spodní části a pak před pár tisíci let sem dotekl lávový proud čedičové lávy z nedaleké malé sopky. A právě tahle odolná láva nám vytváří tu hranu, tu ostrou hranu, přes kterou nám pak přepadává vodopád. Tak a opravdu je to čedičová láva. Vidíme spoustu bublinek po unikajících sopečných plynech. Vidíme velké vyrostlice živce. A když se podívám velmi pozorně, tak jsou tam i drobné krystalky olivínu. Takže je to opravdu nějaký čedič z jedné z mnoha drobných sopek tady v okolí. Pod tou nejmladší čedičovou lávou se najednou dostáváme do uloženin sopečných z erupce před těmi asi 200 000 lety, které máme odkryté zde. Tady je krásný pelešiště pro kozy a kozy nám to tady určitě perfektně očistily ouškama a ocáskama. A ejhle, máme tady perfektní odkryv, ze kterého můžeme číst jako z knihy. Vidíme tady velmi měkký popel, ve kterém jsou úlomky PEMS. Ale vidíme, že celá ta uloženina není žádným způsobem vytříděná, takže tahle uloženina představuje produkt vlastně laviny horkého popela a drobných úlomků, které z velkého kráteru vyletěly při opravdu veliké erupci. Odlesňování velkých ploch vede ke snižování zásob podzemní vody.
zatímco přívalové deště dopadající na povrch krajiny bez vegetace jen výrazně přispívají k erozi zemědělské půdy. Tady ten vodopád je spojen s určitým nebezpečím, protože díky erozi neustále ustupuje ta hrana. Vlastně při každé návštěvě s odstupem asi půl roku vidíme, že část těch balvanů na čele toho vodopádu upadne, protože se podemílá ta spodní část pod tím vodopádem a vlastně neustále ten vodopád ustupuje. Přibližně asi o metr za rok. Na doporučení místních motorkářů jsme vyrazili k dalšímu z vodopádů po cestě, kterou nám ukázali. Je to vodopád, který zatím neznám. To není nic zvláštního, protože tady v okolí Kibetu je hustota vodopádů asi jeden vodopád na kilometr čtvereční. Vlastně sice naše práce je zaměřená v první řadě na hazardy, na mapování hazardů a na výuku etiopských geologů, jak vlastně zpracovávat hazardová místa, ale protože geologie je věda praktická a vždycky každý poznatek má více praktických uplatnění, tak my tyhle místa samozřejmě zaznamenáváme, protože mají i nějaký estetickou hodnotu a mají nějaký turistický potenciál. A jako vedlejší produkt té naší práce by mělo být vlastně rozhýbání geoturistiky v Etiopii, protože ta tady má opravdu široké možnosti a právě takovéhle vodopády, a zvláště když máme na malém území řadu vodopádů, tak to má opravdu budoucnost. V tomto kanionu pod Adjora Falls vidíme unikátní profil o hloubce 200 až 250 metrů, kde krásně vidíme jednotlivé vrstvy, jak se střídají lávy z ignimbrity, popřípadě s nějakými tufovými napadávkami. Tohle území je součástí naší mapy, kterou zpracováváme v měřítku 1:250 000, což je poměrně velké měřítko, ale nejmenší měřítko, které kde ještě je jako geologická mapa, tak to je 2 milionka. Takže si dokážete představit asi, jak podrobná ta geologie tady je. Takže my se snažíme ty mapy trošku zpřesnit a potom ještě máme vybrané území, kde děláme větší detaily do měřítka 1:50 000. Teacher. I hear more. These rocks are still younger. Zajímavý, překvapivý je to, že nic není tak jednoduché, jak se na první pohled zdá. Když jsem sem přijel poprvé, tak jsem si myslel, jak je to jednoduchá oblast, všude sesuvy a že to se nějak krásně zkreslí. Když jsme tady byli podruhé, už s klukama, mohli jsme to konzultovat ještě mezi sebou. Zjistili jsme, že to není tak jednoduché, že zde těch mechanismů pohybu bude daleko víc a že ta oblast je daleko víc nebo daleko víc složená z vícero jako prvků, typů, druhů. I časová posloupnost je zde zřejmě daleko širší, než bylo teda to první očekávání. Vlastně nejzajímavějším aspektem té práce ve východní Africe je to, že ta geologie je neuvěřitelně živá. My můžeme mít mapu udělanou od norských geografů, ale za pár let spousta věcí už je jinak. Prostě vznikají nová jezera, jiná zanikají. Díky tomu, že to dno riftu se neustále rozpíná, občas vznikne nová trhlina, nová prasklina a celá ta krajina je opravdu neuvěřitelně dynamická, neustále se vyvíjí. Z většiny světa jsme zvyklí na to, že geologie tvoří podklad a na tom jsou pak třeba archeologické nálezy, různé kultury, ale v Etiopii to často platí naopak.
Tady jsou známy první vlastně, nebo nejstarší předchůdci člověka z doby před 4 miliony let, ale my máme mnoho oblastí, kde třeba nejstarší hornina, se kterou se setkáme, je něco málo přes 1 milion let. Takže ani nevíme, jestli pod těmi sopečnými úloženinami nejsou také nějaké zbytky těch raných předchůdců člověka, ale prostě je to tady obrácený. Ta geologie je tak mladá, tak živá, že často je mladší než samotný archeologický nálezy. Nejenom projekty v africké Etiopii, ale i další zahraniční aktivity České geologické služby mají vysokou vědeckou úroveň. Výsledky mnoha projektů si zasloužily celou řadu ocenění, což přispívá ke zvyšování renomé České republiky v mezinárodním společenství.